Přehlídkou dobového spodního prádla si mohli návštěvníci muzea v Mimoni zpříjemnit muzejní noc. Jako každý rok i letos se Městské muzeum v Mimoni připojilo k celorepublikovému festivalu muzejních nocí, který již po 12. pořádá Asociace muzeí a galerií České republiky ve spolupráci s Ministerstvem kultury České republiky a Národním muzeem. Pro návštěvníky byly v letošním ročníku připraveny nejen večerní prohlídky muzea s průvodcem, ale i zmíněná moderovaná módní přehlídka dobového spodního prádla. Paní Dobiášová, vy jste k nám dnes do Městského muzea v Mimoni přivezla modelky, které nám předvedou dobové spodní prádlo. Kolik modelek a co bude k vidění? Jsou 4 modelky, 1 model. K vidění bude spodní prádlo od začátku století do 30. let, to znamená od toho bílého prádla až po to moderní, co vídáme v těch černobílých filmech. Jak se tedy to dobové prádlo liší od toho současného ve velikosti, v kvalitě materiálu? No, někdy jsou to velké rozdíly, bych řekla, někdy malé, záleží, jaké je pojetí, a materiál se liší určitě. Ten nový je úplně jiný, mnohem praktičtější. Materiály, plátno bílé, trikotýny, hedvábí, a dneska už je to v podstatě všechno umělé. Mě zaujal, přiznám se, ten model. Co bude mít model na sobě? Jaké bylo pánské dobové spodní prádlo? Model je docela známá osoba z různých reklam a filmů, takže docela zajímavý muž to je. A bude mít na sobě spodky bílé, jako se nosily, župan bude mít na sobě, aprhované pyžamo a podobně. Kde všude vás můžeme vidět? Kde všude předvádíte dobové prádlo? A je to pouze dobové prádlo? Já mám sbírku, ve které vlastně všechno oblečení z toho minulého století, takže většinou děláme průřezy módy anebo z jednotlivých období, teď je módní 20., 30., 40. léta, a vlastně mám úplně všechno. Normální takový denní oblečení, večerní, pracovní, sportovní, všechny doplňky, co vás napadne. Znamená to, že tedy objíždíte různé akce? Buď jsou to soukromé akce, anebo vlastně i takové veřejné, tak jako je ta dnešní třeba, a někdy jsou to velké akce, dělala jsem Smetanova síň obecního domu a podobně, samostatné přehlídky, a tak je to pěkná práce, bych řekla. Já, když si dnes budu chtít koupit spodní prádlo, zajdu do obchodu, je to velmi jednoduché. Ale co v té dávné době? Ženy si spodní prádlo šily? No, všechno prádlo se šilo až do doby, než začala výroba sériová vlastně, tak se všechno šilo, nebo si dávali šít k švadlenám. Já jsem se ještě dozvěděla, že k vidění také bude spodní prádlo ze známých filmů nebo známých osobností.
No, je to tak, že jsou to lidé, kteří tady by moc lidem asi nic neřekli. Je to třeba po pražském staviteli Edvardu Rechcíglovi, po jeho snaše a podobně, ale přesto jsem si vzala takový aspoň 3 bombonky. Na závěr budou klobouky Adiny Mandlové, Nataši Golové a Olgy Šejnplugové. Ale je to koncipováno celé tak, že vlastně jsou tam i kabelky, rukavičky občas, ačkoliv jde o spodní prádlo a nepatří to k tomu. Tak si myslím jen, že by byli všichni ošizení, kdyby tam z toho nic neviděli, tak sem tam něco takového bude. Já už slyším, že tady za rohem začíná být rušno a když nakouknu, tak tam vidím tady převážně ženy, ty si přijdou na své v podobě modelu. Jste zvyklí na takto poměrně pro mě stísněný prostor, jako je tady v Městském muzeu? Taky už jsme často byli v menších prostorech a v různých zámcích a muzeích, takže tady je to příjemný, že je to komorní takový, moc se nám toto líbí. A ještě otázka poslední, co chystáte v té nejbližší době? My jsme teď vlastně po 3 velkých akcích, tahle ta je taková závěrečná, myslím si už trošku snad odpočinková a po výstavách, že hodně vystavuju v různých muzeích, tak jsem ráda, že už teďko nebude do prázdně nic, jenom takový drobnosti.